To prostě nevím, tenhle Dakar už ani nevím, kolikátá je to pneumatika. Nicméně, když jsem dojel na tankovačku na 135. kilometru, tak jsem se rozhodl, že ji tam nechám, protože mě čekalo 220 kiláků zhruba jenom v písku a kdybych dal tu rezervu na zadek úzkou, tak jsem si říkal, že to bude daleko horší než ta prázdná široká. To znamená, že jsi jel druhou část rychlostní zkoušky na proražené pneumatice? Jo, přesně tak, no, na jedný zadní proražené pneumatice. Dojel jsem do cíle, tam jsem to pak přehodil, protože po silnici už to nejelo prostě, takže jsem přijel teďkom zase takhle vytuněnou čtyřkolkou. Abychom to správně popsali, vzadu jedna široká a jedna úzká přední pneumatika. Zvláštní pohled na tvou čtyřkolku. Kolik ti to ubralo míst a času? No, to neumím odhadnout, no, protože jak rychle bych dokázal, kdybych měl obě zdravý pneumatiky, těžko říct, jo. Je to prostě, ale myslím si, že by to bylo určitě rychlejší, než jet s prázdnou, jo.